Tak, ahoj holky a kluci, a samozřejmě i obráceně, je 19.06. Na tomhle místě jsem před asi 14 dněma vyhlásil aukci, že bude, která začala a startovala tuším ve čtvrtek. A dneska je 9.05. A jak jsem slíbil, v 19.00 tuhle aukci ukončuju. Výherce se stává Nick PASK, který získává, jak jsem již řekl, v částce 5400, na tuhle tu částku se to vyšplhalo, Funglnovej echolot, nerozlepený, nikdy nebyl použitej. Záruku spolu samozřejmě vždycky vyřešíme, to si myslím, že je to nejmenší, že asi víte, že záruku se mu nebude problém vyřešit. A v půlce soutěže jsem oznámil, protože jsem nečekal, že to bude takovejhle brutál, že takhle budete o to soupeřit, jsem řekl, že někdo k tomu získá kryt, který jsem já vlastně mám, je to z Chirpu 2, který je samozřejmě vlastně se dá nandat na jakýkoliv echolot, takže Nick PASK k tomu získává i noční kryt v oranžové barvě. Doufám, že ti to všechno bude sloužit. Užil a užij si ho. Takže všem ostatní děkuju za jako, jak to říct, účast v té soutěži nebo v té aukci. A já doufám, že nebyla poslední, protože chtěl bych si něco ještě připravit, uvidíme, jak se k tomu zachová firma. Deeper, jestli něco takového vymyslíme ještě a... Hele. Je těsně po 7. hodině. Orlická přehrada a musím vám říct, že je tady nádherně. Mějte se hezky, skládejte desky a zase někdy čau od vody.